Dámy a pánové, fanoušci i náhodní diváci, vítám vás u dalšího videa. Batman zažil za svou více jak 80 let dlouhou existenci spoustu inkarnací. Ať už jde o pastelového Batmana ze 60, over the top Batmana, který mohl vzniknout jen v 90, anebo třeba Batmana, který je na stopě děka rozparovače. Na rozdíl od jiných hrdinů může Batman fungovat v neskutečném množství inkarnací a téměř každá interpretace může nabídnout něco zajímavého. Takže není divu, že když se Batmana chopil kultovní autor Sean Murphy, tak jsme mohli tušit, že dostaneme něco úžasného. Ale kdo je to vlastně Sean Murphy? Já jsem Honza a dneska se společně podíváme na tohle kultovního autora. A jako vždycky. Pokud se vám naše videa líbí, tak budeme moc rádi, když nám dáte odběr, anebo třeba like. Vážně nám to moc pomůže. Sean Murphy se narodil v New Hampshire v roce 1980 a vždycky ho bavilo kreslit. První komiksy, na kterých jako kreslíř pracoval, byly Star Wars a Noble Causes. Na těch mimochodem začal pracovat ještě předtím, než měl hotovou školu. Pak se jako kreslíř přesunul pod Dark Horse. Tady taky vyšla jeho minisérie Outer Orbit. Tu vytvořil se svým kamarádem Zachem Howardem a po grafické novele Offroad se jedná o jeho druhou samostatnou věc. Ale mezi první projekty, na kterých jasně poznáte, že je dělal Sean Murphy, patří Joe the Barbarian pod Vertigem. Tenhle komiks napsal Grant Morrison a vypráví příběh o chlapci, který má cukrovku a při hyperglykemii začne halucinovat fantastní dobrodružství. Minisérie má 8 čísel a patří mezi nejlepší Morrisonovy jednohubky. A to, že to kreslil Sean Murphy, je vlastně taková třešnička na dortu. V roce 2012 Murphy mu vyšla minisérie Punk Rock Jesus. Ta vypráví o klonu Ježíše, který byl jako dítě hvězda reality show. A teď je z něj teenage rebel. Jo, rok 2012 byla divná doba. Přes tuhle šílenou premisu tu ale Murphy vytváří zajímavé komentáře k náboženství a médiím. Ale zároveň to vedlo k tomu, že Murphy, aspoň teda pro mě, našel konečně svůj hlas a začal vydávat pecku za peckou. O rok později totiž vyšlo pod Vertigem The Wake, desetidílná hororová minisérie o tom, co se skrývá na dně Arktidy. Tu mu napsal Scott Snyder a jednalo se o skvěle vybranou spolupráci. Styl psaní Snydera se ke kresbě Murphyho výborně hodil. Chladná, temná místa, plná temných detailů a nádherné dvojstránky. Tohle je ten moment, kdy za mě Murphy konečně vešel do mainstreamu. Ve spolupráci se Snyderem, který byl v tu dobu rockstar, která o dva roky dříve vrátila Batmana mezi čtenářské masy. Následovali Chrononauti. Čtyřdílná minisérie o bromance a cestování časem. Napsal ji Mark Millar. Pro Murphyho to byla první práce pro Image, ale rozhodně ne poslední. A pak přišel Tokyo Ghost. Desetidílná série, která vypráví o světě, kde je lidstvo závislé na zábavě a technologii. A taky o dvou policajtech, kteří jsou vysláni do posledního místa, které technologii odmítá. Do Tokia. Tokyo Ghosta si můžete mimochodem koupit ve skvělé deluxe edici. To se bude hodit, protože Cary Fukunaga plánuje filmovou adaptaci. Ten stojí za posledním filmovým Bondem a seriálem True Detective, takže myslím, že očekávání jsou po právu vysoká. A teď se konečně dostáváme k tomu, na co všichni čekáme. Po těchto všech úžasných projektech dostal Sean Murphy tolik důvěry, že mu DC dovolilo vytvořit svoji vlastní verzi Temného rytíře. Jedná se o projekt, který momentálně Murphy upřednostňuje před čímkoliv jiným. A to proto, že ho neuvěřitelně baví. Ale taky samozřejmě ten projekt neskutečně úspěšný. Všechno začalo jednou knihou. Batman Bílý rytíř. Sean Murphy se v ní rozhodl prohodit status quo a zeptat se na otázku. Co kdyby Joker a Batman byli na opačné straně barikády? Asi vám nemusím říkat, jaký hit tenhle komiks byl. Samozřejmě nejen kvůli tomu poměrně jednoduchému nápadu, ale hlavně díky tomu, jak Murphy pracuje s postavama a světem, který jsme si mysleli, že dobře známe. Ten svět se stal natolik oblíbeným, že vznikl celý Murphyverse. K dnešnímu dni tu máme tři hlavní komiksy o Seana Murphyho, z nichž druhý právě vychází v Čechách a třetí právě teď v Americe. Do toho tu máme jeden one-shot, který se mimochodem budeme moci přečíst v druhé česky vydané knize,
2 spin-offy a 3 další naplánované. Nemluvě o dalším pokračování Bílého rytíře, které Murphy plánuje. A doufám, že s touhle úžasnou sérií jen tak nepřestane. Tak a to by bylo pro dnešek všechno o jedinečném Seanu Murphym. Jaký jeho komiks máte nejraději? Pochlubte se v komentářích a já se na vás budu těšit zas u dalšího videa. Já jsem Honza a děkuju za pozornost.